Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Max Payne 3. Minule se skončí tím, jak jsme se dostali do tohoto letiště, nebo respektive do té zadní části letiště, kde pronásledujeme Viktora a než se zabijeme tohohle pána, nemáme náboje, OK? Tak, teď už jo, super. Já to zkusím zahodit. Tak ne, to nebyl dobrý nápad. A uvidíme, jestli se nám to povede už v tomto partu. Velká chyba za mnou chodit, chlapče, velká chyba. Tak, vylez. Počkej, vyzkoušíme tohle. No konečně, ty jo, normální zbraň. Rošťák jeden, ty jo. Hele, super, jsem ani nečekal, že to půjde otevřít. A sem tady nic není. Ach jo. Vylezte. Ale prášky uvidím, tak ty si hned skočím. Prášky, děkuji. Wow. Děkuji, že se za mě rozstřelili to sklo. Ty, ty vydrží, to se není pravda. Tudy ne. Já se bojím. Bojím se oprávněně. Nečekal, co? Chudák, dosad do brady. Takže je to pravda. Je, my jsme tak hezky, nádherný, úžasný, nejlepší. Tak. Žádný zlatý zbraně? Jo. Ha. Super. O, viděli se, jak problikl ten pán? The doors lead in the direction of the main terminal. Nevypadá jako, že by to vedlo na main terminal, spíš to vypadá jako, že jsme na záchodech. I could get through to the departure gates up ahead. Tady někde musí být schovaná zlatá zbraň, to mi neříkej, že tady nic není. Nothing was happening back here. I had to get to where the action was. Okay. Ale máme pět prášků, to je super. There were UFE all over the airport and civilians were being moved out. Looking at it one way, shutting down the airport for their escape was a weird sort of compliment, but one I didn't need. Aj, už to začíná. Takže oni tady jsou samozřejmě... Proč on si ten Max prostě automaticky připíná na pistol prostě? A to nechápu. Tak. Vidíte, že odsud se snaží dostat i civilisty, ty UFE, ty... policajti, ale nějaký tady zůstali a ty samozřejmě nám brání v cestě, abychom se dostali k Viktorovi. Okay. Nice. Jo, tamhle nahoře, já si říkal, kdo tam po mě střílí, který rošťák. To byl ty. Všechno? Nehraje hudba, ještě tam musí být někde vzadu schovaný jeden. Kde seš? Ať se koukám nahoru, tak tam nikoho nevidím teda. Tak pojď takhle, vyzkoušíme to. Tamhle už je vidím. Aha, onech je tam víc, OK. Tak. To já mám mušku. Kdybych se taky dostal možná blíž, ono by to asi taky pomohlo, kdybych jsme šli o kousíček blíž. Nice. Tak. Ještě hraje hudba, ale no samozřejmě, ještě dáme jsou dva rošťáci vzadu, jeden mrtvej. A ten druhý to přežil, že jo? Odkaď? Já bojím. Já to nebyl, já bych životně nikoho nezabil, počkej. Jo tamhle. Mně jsou fakt špatně vidět, ty vojáci. Tak my se podíváme ještě. Tady ohledně zlatých zbraní.
Docela se tím, že jsme nespotřebovali ještě žádný prášky. Tamhle je, to se samozřejmě může změnit. Je super, že všichni mají tyhle tu zbraň, že vlastně mám furt náboje od nich, to je bezva. Nic? Nope. Je, yeah, hraje pěkná hudba. Já ho viděl, pardon, no tak ty se tam schoval teda pěkně. Ale prášky. Jak to, že jsi to přežil? Wow. Wow, já jsem tě do krytu a... A to a stálo mě to málem život. Tak, jo, ta granát, jo, tak to ne. To by se nebyli kamarádi, já se tady schovám s dovolením, tak. Jsem nevěděl, jako, že v Brazílii takhle pouště kvůli uklidňující hudbu. Když tady jde o život. Neboj. Můžeš? Děkuji. Wow! Těch je tam nějak moc, jako. I na můj vkus. Tej jo, to myslím vážně, ne? Co, ten granát chceš po mně házet? To ti maminka neříkala, že to je neslušný házet po lidech granáty? Asi ne. Některé lidi jsou fakt nevychovaný, ale... Jo, ty jsi umřel, to je mi líto. Wow. A nechápu, proč tě házet ten granát, jako když stál kousíček u mě. Tak, ale už jako v pohodě, ne? Už jsem vás zabil asi 500, hele, další dva prášky, hele, a další čas, zlaté zbraně, bez vá. A tam půjdeme ještě jak jako dlouho. Když už jsme prošli takovou velkou část toho letiště. A vy zabili už asi 15 miliard vojáků. Podivné, tak počkej. To asi jedno kudy půjdeme, že jo? Nebo? Ne. Musíme tam tudy. Panka. Abre e breve. Ježišmarja. Fakt tomu nerozumím, počkej. He? Victor would be clear for takeoff as soon as he was ready. To je sice pěkný. Tak komu jsem celý oběhnout, jo. Co jo. Kdyby ten Max utíkal trošku rychlejc. Je letadla. To vždycky, když jedu do Prahy. Student agenci a vždycky jedeme přes letiště Václava Havla. Chtěl jsem říct přes Ruzini, ale teď už se takhle to nemenuje. Tak vždycky tam jsou, vidíte letadla, to je pěkný vždycky, to se mi líbí. Ale prášky. They weren't gonna wait for me to wave them goodbye. If I wanted to be part of the sending off party, I had to step it up. Já ta doufám, že musím tudy. Chances were I wasn't gonna be alive much longer. So why not get a buzz on? Ne? Tak kudy mám jít? Já jsem čekal, tak asi projdeme tamhle a bude klid, ale... Já jsem zase asi fakt úplně slepej. Což bude asi pravděpodobnější. Tamhle je terminál 3. I had no reason to hang around these gates. They weren't here and the shops were closed. To je, já vím, to je sice hezký, jo, že mi to takhle říkáš, ale já nevím kudy. Max je celý zadechaný, hlavně že máme 7 prášků. Tudy někde? Hele, tlačítko, Ježíši Kriste. A zase Maxovo oblíbená pistol, tyjo, fakt. Tak jeden, druhý. A třetí, super. Tamhle jsou prášky, koukal. Všechno, zatím jo. Mně přiběhnou další, ale tak tady asi už... No jo, já jsem říkal, kdy přiběhnou. Můžeš?
Viděli jste to, já prostě do něj pálím jak šílený. Do hlavy a tak jo, žiju dál, nezajímá mě to. Ne, někdy ty hry jsou fakt takhle zabugovaný v tomhle v tom. Až jak nereálně ty nepřátelé vydrží. Ale, aha, tak ne. Tamhle ten pán. Ha. Já jsem chtěl skočit úplně pro, ale oni mě mezi tím stihli zasáhnout. Tak to nevyšlo, hold. Malinko fejlíček, malinko. Tak, kluci. Někdo dole, samozřejmě, že tady někdo bude, že jo. Ajaj. Pomoc! Ha, velká chyba. Ty jsi ho přežil. Ha! Nice. Ty ten rošák, on se to nemusí schovat. To byla pěkná past, tohleto, no. Já mám právo sedět! Kdo viděl to video na YouTube, tak určitě ví, o čem mluvím. Ačkej. Tak ho musíme za váma dovnitř, no. Nevadí, že nemám lístek, že ne? Wow. Haló? Kde seš? Amle! Počkej! Au. Wow, nice. Takhle. Ten pán zádu s tím. Laserem. To se vydrží 50 nábojů. Okay. Tak, to je asi poslední, že jo, tohleto. Nečekaně. Tak co, nějaká zlatá zbraň tady? Musíme nahodit tu, že jo? Musíme nahodit elektriku. A to můžeme tady? Jo. Maybe they'd take me to my gate. Maybe they'd bring more guys wanting to whack me. Maybe both. Můžeme hádat asi jenom jednou, co se může stát. Pochopitelně, že to je to druhý. Mhm, jo, jasný. Jako já chápu, že máte sice vesty, jo, ale není možné, aby se tolik vydrželi. Tak. Wow! Ty jo, neseš náhodou Artyom? Že takhle jdeš s tou maskou, ale ještě, že máme tolik prášku, tyjo, ty se nám fakt budou hodit, myslím. Tak, ty jsi tam pěkně blbě schoval. Tě vidím, já tě vidím. Tak ne. Ty se jo, ale on jako, on tam stál tak nepěkně, že, víš co? Děláme to takhle. Vylez. Ale prášky, nice. Bezva. Kam zmizel? What the hell? Tak máme chvilku běhat, on pak odnikat vyleze, ale teď já vím, že on tam byl schovaný. Tak jak to, že najednou zase tam není? Tak a můžu jako nějak už odjet? He? Kam zmizel ten voják? Tady je. Ale přitom tady vůbec nebyl. And we were off. I felt like I might be able to recharge for a second. At least until we pulled into the station and met more murderous assholes. Son of a bitch. Out like that. Of course there'd be a tram full of goons trying to derail me. Pochopitelně. Maxi, ty ses nepoučil za celou dobu tyhle tý hry, že ty že prostě ty nepřátelé budou úplně všude proti nám.
Samozřejmě, že to nebude jenom jeden vlak, že jich pojede víc proti nám, že jo, pochopitelně. Tak to bývá ve všech hrách. Ve všech. Viděli jste, jak problikl? Jo, ha, on ten vlak zpomaluje, já jsem myslel, že přijde novej, ale tak... Asi, aby nemuseli designovat novej vlak, tak to jenom takhle jakože to zpomalí a... Dokud prostě nezabijeme ty ostatní, tak prostě to bude takhle. Tak jo. Taky. Kestě nemám zas takový problém. Schovej se, Maxi, schovej se, Maxi. Super. Nice. Ty, on se tam nemusí schovat. Těch zásobníků, ne, co tady mám. Tak. Trošku dopředu. Schovat. Tak, bezva. To jsou asi všichni, že jo? It was perfect. Everyone wanted a ticket for the Max Payne Express. Max Payne Express. Ale já nic nevidím, to je už horší, že jo, asi. A on bohužel ten kous nevydrží věčně. Jediný, že v tom vrtulníku byly 4 chlapy. Jo, dobrý. 3 chlapy a jsou tady 4. 5. Podivné. Asi jsem tady stihli rozmnožit za tu dobu. Když jsou to chlapy, tak nevím. Oh, nebudeme ani spekulovat. I felt like I'd missed out on the joke. And it was a real good one. Come on. No jo, samozřejmě, že by to nebylo tak jednoduchý, že mi... Wow, uklidněte to tam vzadu. Nice. Hele, prášky 3. Se hodí. Vem je. Tu 9 prášků. Tak to samozřejmě, jak říkal Max, pozbíráme co jde. Hlavně prášky a může tebe nějaká zlatá zbraň. Jo, je tady, hele. Bezva. It had taken me right into the heart of it. Becker's gimps were everywhere, so he and Bronco must be close. The smart move would have been sticking with De Silva and going straight to the hangar, but when was I ever about smart moves? I'm a dumb move guy. Hey Max, we'll drive onto the runway. No thanks. Let me walk in the main entrance. I'll put a big shit-eating grin on my face and let these assholes take turns trying to kill me. That's my style, and it's too late in the day to hope for change. Boy, were they throwing numbers at this problem. But then, I'd chosen to be here. I wanted this. Was it redemption? Not really. It was pathetic desperation, and not much else. The further in I got, the more guys I saw. Becker wasn't running a police force. He was running an army. These guys were better trained and better equipped than anyone I'd seen out here. And I'd seen some mean sons of bitches. The mission was screaming suicide, but I didn't give a damn. At least I'd die being a pain in the ass. There the bastards were, sneaking off in their rich kid's toy. I ain't got nowhere else to go, Becker! Mr. Payne, I believe you had something to say to me. Mate ele! Mate ele agora! Não! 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 Morre! To za nemyslíš vážně, že on má jakoby granátomet. Takže tady už máme Beckera společně i s Viktorem teda. A teda my musíme
zabít asi pravděpodobně nejdřív Beckera, že jo. Tak. On za chvilku vystřelí zase podle mě, tak ale mezi tím máme zatím čas zabít tyhle ty rošťáky. Jaj, počkej, nejdřív tohle. Nevím, po kom mám střílet. Po něm, aha. Tak. Bezva. Aspoň jsme v tom bullet timeu, kdy jsme umírali, měli čas zabít ty ostatní. Ha? Rošťák. Ježiš, další policajti, jo. OK, proč ne? Zvládnu, doufám. Co ký zbabiaci, ty, oni... Jenom chviličku jsou venku a pak hned zase zalezou. No, tak to jsem tomu dal teď. Mhm, proč ne, že jo. Dělej. Ne, já to nestihl. Granát. Wow. Dělej. Tak to bylo fakt nerány, prostě ej, tři rány do hlavy, prostě ej, žiju dál. Prostě jenom se tříštila krev a nic. To je dobrý, no. Jaj. Nice. This was it. It was almost over. So I guess I'd become what they wanted me to be. A killer. Some rent-a-clown with a gun who puts holes in other bad guys. Well, that's what they had paid for, so in the end, that's what they got. Say what you want about Americans, but we understand capitalism. You buy yourself a product and you get what you pay for. And these chumps had paid for some angry gringo without the sensibilities to know right from wrong. Here I was, about to execute this poor bastard like some dime store angel of death, and I realized they were correct. I wouldn't know right from wrong if one of them was helping the poor and the other was banging my sister. We had one card left to play. Just get me close. Tak vidíte, že teda... Že teda Viktora jsme teda nakonec... Teda Becka jsme nakonec nezabili, že jsme ho nechali osudu, za to jsme dostali i achievement. A teď ještě se tam musíme vypořádat s těma dle, no. Ještě když to umí tak perfektně mířit... Tak si... On je šnabije. Tak. Bezva. On tam to necháme teda žít. Ne, prostě já fakt nevím, jak mám moc přestřelovat prostě u toho granátometu. Tam mám problémy prostě i v Battlefieldu 3, tak když mám M320, tak taky prostě si neumím mířit. Já nevím, zabiju tyhle sty... Tak. Nepovídej. Ha ha.
Wait, Max! No! Stop! Max! We have what we need on him now. Let him enjoy a trial and a spell in prison. Let him suffer. Trust me. You know I walk. You'll walk with a limp! It's not yet clear whether his death was a suicide or simply retribution for his part in a scandal that has so many families missing loved ones that were kidnapped and killed. City officials say a full investigation local is justice. Underway. Local residents expressed outrage and say they have been let down by both law enforcement and city leaders. And now, your local forecast. Boy, it's dark in some places, but it's sunny everywhere else. Over to Marisol. Takže to byl Max Payne 3, tím pádem si můžeme dneska odškrtnout další hru, kterou my jsme splnili, dohráli a dokončili. Určitě, i když vím jak tady ta hra dopadla, protože si pamatuju, když Kubík natáčel tuhletu hru, jakmile když vyšla, tak si mi začal sledovat. Takže pro mě ten konec nebyl nějakou překvapivý, ale vidíte, že nakonec oba dva, jak Becker, kterýho jsme nezabili, já jsem nezmáčkl tu spoušť, kdy jsme si mohli vybrat. Ale Viktor, tomu jsme pěkně zlomili nohu, to bylo pěkně nechutný, ale nakonec, i když byl ve vězení, tak se oběsil. A tím pádem my jsme vlastně dostali asi to, co my jsme chtěli. Pokud bych měl hru hodnotit, tak určitě hra se mi líbila, protože já jsem žádné předchozí Max Payne nehrál. Myslím, že jsem je nehrál asi. Takže to bylo moje první Max Payneovská hra, kterou jsem kdy dohrál a musím říct, že se mi to líbilo, hlavně Rockstar ukázal, že umí opravdu dělat příběhové hry, že se zakládá prostě, aby hry měly nějaký pěkný příběh. Trošku nevýhoda, trošku pro něj mínus je veliké opakování toho herního stylu, že vlastně to bylo furt to samé dokola, ale co mi přišlo dobré, byly ty sběratelské předměty, jako byly ty klučka a zlaté zbraně, to taky musím vyzvihnout, že to se mi na tom líbilo, protože jak víte, já rád sbírám tyto sběratelské předměty a kdybych měl celkově zhodnotit hru, tak bych jí dal 80%. Dávám jí 80%, protože jak jsem říkal, kdyby tam byla trošku větší variabilita toho herního stylu, tak bych možná dal vyšší hodnocení. Určitě budu rád, pokud do komentářů napíšete, co si o této hře myslíte, co si myslíte o samotném mém průchodu, jestli se vám líbil nebo ne, a určitě si to moc rád přečtu. Samozřejmě vás ještě teď nechám s titulkama, abyste si ještě mohli tak nějak sesumírovat tu hru a ještě jednou teda všem děkuju, co sledovali tento let's play, co se koukali od začátku až do konce a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího nového let's play nebo našich standardních videí. Přeji vám ještě hezký zbytek dne a ahoj!